pondělí 20. ledna se v kulturním domě v Ústí nad Orlicí konalo vyhlášení již 45. ročníku ankety o nejúspěšnější sportovce okresu Ústí nad Orlicí, a to za rok 2013. Toto vyhodnocení je určeno jako ocenění a poděkování těm nejúspěšnějším sportovcům a kolektivům z řad dětí, mládeže i dospělých. Je určeno také obětavým trenérům, cvičitelům a rozhodčím z řad tělovýchovných jednot a sportovních klubů okresu Ústí nad Orlicí. Za mnoho let, kdy tato anketa probíhá, je zřejmé, že se velká část oceněných sportovců uplatnila a nadále uplatňuje ve sportovních klubech vyšších tříd. Na slavnostním večeru bylo vyhlašováno celkem 9 kategorií a ocenění se dočkal reprezentant v cizím dresu, český biatlonista Ondřej Moravec, a do síně slávy byl uveden sportovec, cyklista a trenér cyklistického SKP Duha Lanškroun Petr Bucháček. Předávání ocenění se účastnili zástupci měst regionu, hejtman Pardubického kraje Martin Netolický, sponzoři a řada hostů. Nechyběl ani kulturní program, o který se tentokrát postarali zpěváci Marian Vojtko a Alžběta Sosnovcová. V hlavní kategorii dospělých se na prvním místě umístil Lukáš Novák za hasičský sport HZS Ústí nad Orlicí. Druhý skončil atlet Robert Krupička z domácí Jiskry Ústí nad Orlicí a na třetím místě skončila cyklistka Monika Simonová ze Sokola Česká Třebová. Lukáš Novák zvítězil hlavní kategorii již po třetí za sebou. Já si toho hlavně vážím, že jsem byl takhle oceněný, protože tohle je to trošku něco jiného, než vyhrát prostě nějaký závod. Tohle už je taková trošku společenská událost. No a co se týče té minulé sezóny, tak ta byla hodně speciální tím, že bylo mistrovství republiky, vlastně dá se říct, je to titul, který mě chyběl. No a ještě to bylo umocněné tím, že to mistrovství republiky bylo v Ústí nad Orlicí. Ve středu 26. března pak budou v Roškotově divadle vyhlašováni nejlepší sportovci Pardubického kraje za rok 2013.